Ahoj kamarádi, tak tady máme další mini návod. Opět to bude na změnu velikosti obrázku v pixelech, ale tentokrát využijeme editor GIMP. Takže vybereme si nějaký chlupáče, ťukneme na pravé tlačítko myši a v roletce si vybereme program GIMP. Už ho tady máme. A teď ťukneme na volbu obrázek, najedeme si myší na volbu škálovat obrázek a ťukneme tlačítkem. A máme tady opět takovou tabulku s velikostí obrázku, kde můžeme upravovat velikost obrázku v pixelech. Přepíšeme a ťukneme myší na tlačítko škálovat. Vidíte, obrázek se nám zmenšil. Můžeme si ho pomocí přidržení kontrol a rolováním kolečka myši přiblížit. A vidíte, je zmenšený. Takže ještě jednou. Obrázek. Škálovat obrázek. A velikost obrázku v pixelech. A kdyby někdo chtěl nastavit oba parametry, tak tady ťukneme myší na tuhle tu sponečku nebo očko řetězu. A když je takhle rozpojený, tak to znamená, že musíme nastavit ty parametry oba. Jak šířku, tak výšku. Ale bohužel obrázek nám to teda trošku zdeformuje. Takže budeme potřebovat třeba malinko menší, takže zkusíme 180 pixelů na 300. A opět dáme tlačítko škálovat. Vidíte, obrázek se nám upravil přesně podle našich požadavků, ale pejsek je teda malinko zdeformovaný. Někdy to vadit nemusí, někdy to vadit může. To už je na vás. Nezapomeneme kliknout na soubor, export as, nebo exportovat. Vybereme si název obrázku. Opět pozor, nepřepište si původní obrázek. Takže velikost GIMP pro příklad a ukládám to do složky z obrázky pejsků. Ťuknu na tlačítko exportovat. Tady mám tabulku, která mi skočila na vedlejší monitor. Zde můžeme upravit pár dalších parametrů. Třeba napsat, kdo obrázek editoval pomocí metadat a tak dále. A hlavní, co nás zajímá, je tlačítko exportovat. A máme exportováno. Můžeme se přesvědčit, že tady máme pejska pojmenovaného velikost GIMP a má přesně naše požadované rozměry. Děkuji za pozornost a doufám, že vám videjko pomohlo.